A to se nedaří, znovu protiútok, Jergl může skorovat a také tak činí, nádherná trefa, ale Jergla mezi nohama si prostrčil kotouč a po páté posílá kotouč za Kantorvazára, tak tohle byla velká paráda, ale Jergla, tak skutečně klobouk dolů před technickými dovednostmi mladého útočníka, ale Jergl jeho 12. branka v téhle sezóně, čas 55-24. Jergl zvyšuje na 5-2. Já se podívám ještě jednou na záznam celé situace, pokud mi režie nabídne obrázky. Ano, děkuji za tuhle opakovačku. Ještě jednou Jergl. Ano, takhle, když si skoroval v rámci playoff Robert Kysela v litvínovském dresu proti pražské Spartě. Tady není co řešit. Klobouk dolů.